Ahoj. Dobrý den. Už jsme zde. Běžte ještě na schody. Tři králové, nebudete zpívat. Budou. Tak, zpívejte. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví vinčujem vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdáleka. Králka Šper, já se jmenuji Abdelké, Persie panu. Mé jméno české znamená, že pokud starat mám. Král Melichar jsem zase já a Sýrie země má. Mé jméno aramejský zní, že můj král světlo je. Co ty černej stojí vzadu, vystrkuješ na nás bradu. A já černej vystupuju a nový rok vám vinšuju. Já jsem Baltazar z východu a za svou barvu nemám. Slunce je toho příčina, že je má tvář tak opálená. Mé jméno babylonský zní, ať Bůh králi život chrání. Kdybys na slunce nechodil, tak by ses tak neopálil. Slunce je drahé koření, Pána Boha stvoření. Slunce je drahé kamení, z něhož nám život pramení. Slunce je naše znamení od Božího narození.